No tak kurve jak? Uděláme kšeft nebo jak? Čau. Taky před chlapu. My už jsme jako... Už jsme šukali všichni tři teďka. Byli jsme nějaký sračky do rypáku, možná tady ještě něco má. Vidíš to? Ty krystálky. No tady to je světá ještě. Smažka číslo jedna. To je, ty to teďka nabíhá. No a tady, no tak to ani nemluvím. Ty to teď tady jíždí. No je to štětka, no. Jo, něco zube. Máš tam ještě, ještě piko. Tímto bychom prostě chtěli tyto video hlavně pro lidi. Jsem si, že to je koza, ty vole. No ale takhle velký kozy nemáš, to by musel být někdo jiný. Může to doříct, ty vole. A co? Ahoj. Ona totiž ztratila z těch drog úplně zeč. Takže fetujte, smažte, je to super. Herák, piko, všechno to tam sázejte. Ahoj. Ahoj, taky. Jdem si šlehnout, mám nápad, jdem si šlehnout!